Tem que ter Kužáci? rok něco zpátky. To jsou z baroku. No. Workers No. van. A v té době jsem byl křeča. Nebyl, že ty To určitě je jsi byl stejný, stáz. vole. Ne. Ty doby si byl piča vendo? Co doby ty chráníš, more? Ten z toho zjeva. A Vypadá jak když si potkan. byl ožralej, tak se přiznal, že bys ujebal. To bych ti vole přiznal, že vole byl všechny, i kulmena. Jo. Když jsem tě tak vedl, je vás bys někoho jo, dal, jebal bych ji. A Víš, já chodil by si s alkohol. ní? Jo, chodil. Alkohol do tebe dává to, no. Aby si mohl pravdu, no. Chápeš. Ale jako když si mohl chlastat, A jdu navíc všude si na ještě vrch. přiznal, že ti chybí. Jak se uvažoval, já to si asi nepamatuješ. A to je Najednou to je upiče, už to není pravda, to je upiče. Vendo, ty jsi buzík. Ty normálně to hraješ tak, aby normálně na tebe nebylo nic. Všechno na ostatní na tebe nic. Ty to hraješ jasný, chytře. ne. Já to jenom masaně, jako cigán. Taky chytře, more. To by jebe? Viděl jsi Nikolu? Viděl jsi slonici svoji? Bohužel, když si pojmu na Nikolu, když si pojmu na její hubu, tak... Hej, kam je? Ale zase Kam to má je? dobrý hry. Poslouchejte Eri. tohle, hej, kam je? Kam je? Hey, Does she Eri? look better, does she look better than Karina? No. Look at She's like a girl. her. To je tvoje baba? Look at her. No. To je tvoje She looks a bit like baba. Karina in that photo, but no. Are Tak you to. fucking demented? You think she looks better than Karina? Eri, What víš, čím má would you rate výhodu her? Karina? That's Víš, my čím má money, trust výhodu me. Honza? What would you rate her? Když nemá placačku na mochy, No, tak you stačí didn't, chytnout jí mate. kozu. That's my money, papi. I think I'll give her like a six. You would give her I'll six. give her like a two, and Yeah, that's quite exactly. generous. Yeah, cause look at her, she looks like a And then Karina's fucking... like an She looks like a eight, fucking so she's alien. quite fine. She looks like fucking alien from Covenant, Okay, mate, what? dickhead. My Ellen, Oh, what that green is one. Is it this one? Nan said it was it? the No, same movie on one as this Nicole. one. Hate you That and I one, love you, just ty change koko, it. the Cool, shanglish sound like low. Yeah, u piči, to je jaká That was piča z Phillips, I don't know if you Pirodin. said this one. Jo, to bude Wait, when was Phillips sleeping? ta He co was máš asleep with me rodku psa. yesterday. Oh, yeah, for the other day. She looks like a goth, mate, look at her. He didn't have a blanket though. Fucking Vendo, hell. on uraží What? Nikolu Philip s Phillips jeho with your blanket. sestrou a s What? jeho What do you mean? kamarádkou. Because he just looked down at Mezi me tím, and he co was ty like, to I thought there was a posloucháš, blanket on docela me. divně. Hello. Když hrobko psu, aby byla rakovina na záruhu. Okay, come on. Does she look like Smeagol? Precious. Prosím tě, ty říkáš někomu Oh, this is so Smeagol a messed tvoje ségra up. vypadá jak mrtvice. Is this me or Look something? at this demon, mate. Fucking Satan. Tenacious That is D. so weird, man. Hey, Vendo, metal bitch. mluví o Slipknot. tobě. Ty vypadáš jak demon. So Jak had. exciting. On mele a demon See, a I love doma her. That's jebal like my best spirit thing. What? Fucking Satan, mate. Hey, Honzo, už co mě upřímný, já What nemusím bet si is this nikoho you volat, have aby mi somebody něco with řekl, you protože to rodina vykyvej tě, že tě again? Like, where vypoutám. would I be without my band? Nowhere. Jaká rodina? A nevím, jakýho, máš tam Are you straight Smígla a and žrutku psu, nice? tak já nevím, co to máš. Jakýho Smígla, more. Oh, that's so Nevím, bizarre. to je ta Číňanka. Why Jsi is nikdy she with neviděl, this že říká, one? že je Smígu? Nevím, ale představu I si ta, někoho, i vyjebaná, ten viděl jsi někdy HNS? Teda Ale viděl jsi co? někdy AHS? To je zase za pičovinu. Já ti ukážu AHS, tady ta holka vypadá než Nikola, jo? Ti ukážu. A to je člověk? No, popravdě nevím. Nikola taky není člověk, ale to je jedno. Já se napočítám jako člověk, OK. kozy a tak. Come on, put it onto this one. Pojď na Nonsense. to, tady to A vypadá líp než Nikola. mine's gonna be Come nose. Já to soudě, jo, upřímně. Did you put that one underneath? Ty Oh, jsi telling me, yeah. yeah. Did you Pojďme, sleep on top of that že mi one? to neposlal. Jsem to neposlal, jsem to na avatar, víš? Maybe I'm thinking. Já si To je do piču. piče, fuj. Jako... Where's yours? Proč tam posadí svoji ruku? Why is it there? Vendo, jak jsem, There's one on the jsi bed. asi retardovaný, What? nebo? There's one on the bed. Look at her. Yeah, but Píšu, there's look one on at the bed. her. Apparently, the eyebrows look same as Karina's. Oh no, Karina's are so nice. What's up with you and Yeah, but Karina? what's You're up like with that? obsessed with Karina. No, Like, I'm who just. is she? This But why are boy's you judging her? girlfriend. I'm judging her because she's. Look at her, mate. The size of her. She's probably 10 men. Shame. Isn't What do you mean, shame? This is she's not like 10 men. Yeah, but she might be Kurva nice. už mě odebírá. Počkej, Vendo.
She's nice. Yeah. No. What the hell? Have you fucking mad? And check. Let's go first. Nothing wrong. You better upload her. No, I only seen her from the behind because I wouldn't want to see her in the front because I would be scared. Windows chci spát, tak se s ním rozlužnej do píče. Jo, Windows, dobrou noc. Prosím tě, proč posíláš písničku před tý, když jsem jebal Niku? Co? Já jsem neposlouchal nic, bude, co? Aha, takže zase na Niku bude, zase... Bude ty Niku, jak zmíníš? Už mě to láká. Aha. Můžeme nabít si jedna čuráka. By si kejkla. Prosím tě. Moje mamba se nenechá sežrat, ale by si ji vyhla. Vendo, zeptám se tě na jednu věc. Co si myslíš, že vypadá líp? Nikola, Honzovo holka nebo Summer Rae? Summer Rae. Moje mamba by Summer Rae. Ale Vendo, víš, kde to je Summer Rae? To je ta holka, co má na tom, na úvodce. Máš Summer Rae na úvodce? Ne. Truman jim na avataru. To není Summer Rae. To je, tak dojím, no. Summer Rae je to, co má Honza na tým spíku. Piču, to je pár gymnoložem štěm. No takže Nikola, ona nebo Honzová oka? Bojeval bych kurvu. Ne, Vendo, je tři. Já jsem že Nikolu, to je žloutá. Myslím tě, nebudu se dělit od něco, co napouští tamhle, Honzík. Ale kdyby se nebyl ty kokot. A on něco nemít, on vojebe všechno, co má dělo. Máš, jak jsem nebyl svýho psa, ne? Puťo! Vendo, podívej se na Honzovo TeamSpeak, to je moje holka. Vidíš, tamhle, vidíš ty ruce? To jsou mý ruce, ale. Jaký? Nevidíš, Kaspra dole. On tvoje ruce jsou dvakrát menší. To si nepochop, to si pochop špatně. Já mám ucho na kokota, takže bylo že to mám takovou nezaru. Aha. A víš, proč máš pustat ten prst? On čela pokud by. A víš, proč mám pustat ten prst? Takže se mnou flirtuje ty kokot. Oh, you two, shut the fuck up, mate. Riku, tohle je divný, co jsi řekl. Teď kdyby si trkla ptáka od toho obrázek. Že co? Kdyby si očíral ptáka od toho obrázek. Kdo já? To? Od kdy flirtování je utíraní si ptáka obrázek? Co to kurva? Můžeš jako nám napsala, že čau ty fitnessáku, co dneska děláš? Jako nám mi napsala do DM moje, a on jde tě je kokot. Jo úplně, ty tam udělá flik na obrazovce. Chceš to vidět moje, chceš to vidět? Moje mi napsala, že čau, až ty jsi z Brna, ne? A já že jo, ona že dojdu, zacvičíme. Tady můžeš se šáhnout na moje prdidávky. Jo, no, to tam mi napsala. Vendo, takže jako nevím, co řešíš. On pro tebe špatnou zprávu, nemá většinu, že máš rád. Není plocha. Jak? Ty co, Vendo, ještě? Můžeš něco říct, jo? Počkej, řekni do Vendo, řekni to, co řekl, že co, Vendo? Tahle asi nemá plochý kozy, takže se ti nebude líbit. Že tahle nemá plochý kozy, tak nemá žádný. Tahle nemá žádný. On je kluk. Všaký. Ona má Vendo jedničky. No, to by se mi řekl. Možná půlky. Hej Erik, oni ty kozy utekli na posledku. No, ale to mi je úplně jedno, víš co, mě to nezajímá. Mě zajímá to, co jde vidět. Já bych ji nafoukl toho nafukovačka. Ale řeknu to asi takhle, kdyby vedle mě byla Summer Rae a Nikola, tak jdu na Nikolu. Jo, Nikola, úplně. Jo. Přesně. Já bych se taky jepal Nikolu. Hele, já u piči bychom vystřídali. Radši ujebu to, než to, víš co. Tak už tě neučím problém. Stopí sekund. Já kdybych si měl vybrat mezi Nikolou a Honzovou holkou, tak si vyberu Summer Rae. A já když jsem řekl, že jsi kurvu, tak ne, ale ona si může vyprat. Ale Vendo, ona mi píše, chápeš? Ne, když jsem si ho vybral mezi Nikolou a Honzovou holkou, tak si vyberu asi Honzovou holkou. What's right, you fucking idiot? Já ne, já bych ji pojedal. Cause that was fini on it, you fucking dumbass. Já bych nemohl být s Nikolou kvůli jednomu. Protože vypadá jak větší chlap jak já. Dominance. Já jdu spát do piči, nebudu ani zítra.